V dnešním Robloxovém videjku se podíváme na minihru, která je inspirovaná televizní sérií Survivor nebo Robinsonův ostrov, jak byl tady v Čechách. No a jde tam vlastně o to zůstat jako poslední a vyhrát pořádnou odměnu. Je to záznam ze streamu, tak si to pojďte společně užít. Jo, jasný, to je fakt, kámo, jak Survivor. Nebo Survivor. May I be captain? Team leader. Já myslím, že dobrý team leader bude... Bude Cookie tady. Team leaders are selected members. Jo, takhle oni si nás vybírají do týmu. Hej, to je mega dobrý, kámo. Hej, tak to je tak promakaný. Proč si mě nikdo nevybere? Kámo, to je mega dobrý. Kámo, mě nikdo nechce. Hej, já si přijdu, jak vždycky takovej ten, co na těho cviku byl jako poslední vybraný do týmu. Kámo, mě nikdo nechce, víš co? Kámo, mě nikdo nechce, ale hoši, já budu OP nejvíc. Teď mám vzít vodu a naplnit něco. Varvita má samý holky, a jo, kámo. Holky, tak co? Kámo, to je mega probakaný, to je hrozně underrated tady ta hra. Kámo, to je tak rád dobré mix tohle. A teď to mám jako uhasit. Jo takhle, teď to mám zase nám dát, chápu. Kámo, to je tak provokaná minihra. Proč je to tak underrated, tyjo? Kámo, to je boží. Můžeš i skákat, no jenom, že když skáčeš, tak ztrácíš vodu, že jo? Kámo, růžový už mají 4, my se vůbec nestažíme. Holky, stažte se, sakra. Kámo, to je boží. Kámo, však tohle je nejvíc easy. Já jsem zvědavý na další ty minihry. Kámo, my jsme poslední, to jde. Snažte se. My jsme prohráli. Kámo, my jsme poslední, že jo? You lost competition. A teď budeme hlasovat o tom, kdo vypadne, jo? Both boys didn't help? Co? To se prober z té diskotéky. Však já jsem tam narosil tolik těch. What? Kámo, co? Já jsem tam narosil tolik kýblů. Wake up from yesterday. Disco girls. Kámo, to je tak provakaný. Oni chcou vyhodit Michaela, to je asi R.I.P. Michael, no. A zase budu pak sám s holkama, ale já tady s těma holkama nechci být sám. Můžu jít do nějakého jiného kmenu? Michael, kámo, chudák Michael. Cookie, to jsem hlasoval já. Cookie ven, kámo, ta říkala, že jsem nepomáhal. Bye bye, kámo, hejdové, ty holky jsou tak toxický. Co to za kraj je? Kámo, teď nesmí prohrát, protože oni vyvoutujou mě, ty holky, chápeš? Já jsem tady zůstal jediný chlap. Protože teď mě vyvoutujou, když to...
A sledujte jo, jak já se snažím, kámo, já toho udělám nejvíc a oni stejně řeknou, že jsem nepomáhal, chápeš to? Tohle mám asi brát, ne? Předpokládám. Jo. Tak sledujte, jak nepomáhám, jo? Sledujte, jak nepomáhám. Sledujte, no, jak já nepomáhám. Máme všechno, máme. Ježiši, jak to mám hodit? No házej! OMG! Oni jedou dámskou jízdu a já tady, kámo, ty mě vyboutujou, ale dělejte, házejte! O, ona to trefila, dobře. Nepiš a házej! Hezky! To je moc. Ah, kousek. Kamo, Kuky, oni píšou, že to udělala dobře, přitom to hodila úplně někam, kamo, mimo vesmír. Ale oni píšou, že to udělala dobře, chápeš to? Kamo, koukej, sleduj Kuky, jo? Kuky, kam to hodí, jo? Sleduj. Sleduj, kam to hodí, jo, Kuky. Kousek. Vyhráli jsme? Zanzur von Competition! Let's go! Let's go! We all did good? Jo jo jo, nejvíc Kuky. Já napíšu Kuky made really good job. Počkej, já můžu hledat imunitu. Já můžu najít imunitu, jo? Musíš si vzít tu lopatu v táboře, aha. Jak ji potřeboval, protože oni mi budou voutovat určitě. Až prohrajeme, kámo, tak... Haha, co když tady bude? Dosky.cz, dosky vypadlo. Napřed musíš najít takovou mapku, prej mám rybařit, mi tady píše. Máme postavit loď, prej. Love this game, kámo, ale proč je nás takhle málo? Proč je nás jenom 5? Dělej! Máme, nice. Teď mi řekni, proč tam ta Freya, kámo, běží bez té krabice. Hlavně, že pak budou voutovat Varmiho, kámo. Si nepřečte, co má dělat, ale běží tam, kámo, bez té krabice. Tak, valím, valím. Kámo, proč tady jediný já pracuju? Chápeš to, co oni dělají teď, ty holky, mi řekni. Až tam bude stejně, jo, sakra. Až tam bude stejně, tak to musím zmáčknout. Kámo, že by mi šli pomoct třeba. Jsme tam? Yes! Kámo, jsem nejlepší. My jsme vyhráli. My jsme vyhráli, kámo, jsem nejlepší. Jsem to potáhl jak blázen. Tak ukáž, koho budou losovat. Kámo, LP Varmin actually helped? No way! You did good. LP Varmin is best, tady kdo píše. To je taky dost, že mě pochválili. Jsem to potahal a to je taky dost. Najednou, tyjo, najednou. Kam tady hledám tu imunitu, holky si tady povídají mezi tím. Tady není nikde ta mapa, já jako bych potřeboval vidět, jak vypadá, víš co? Kam ji potřebuju instantně, protože oni mi vyvoutujou ty holky potom. Tak ukaž, co je další minihra. OK, takže máme nějaký bugly nosit přes to, přes ten parkour.
Je to fakt dobrý. Koukej, jo, zase toho nanosím nejvíc a pak mi řeknou, že nic nedělám, jo, sledujte. Házej. Skvělý, jo, jsme jediný, kdo nic netrefí, jo. Ještě kousek. Koukejte, jak mě vyvoutujou, jo, před i tu prohrajem tady tu minihru a oni mě vyvoutujou určitě. Prostě ženy. Nic proti holky, nic proti. Mě eliminovali, nějak se eliminou, no, teď. A prostě ta typka to hází tam, kde už je to schozený, chápeš to? Kam málo zase. Dělej, házej, no a zusky, ale. A podle jsme byli druhý, ne? Nice. Tak jdeme hledat tu imunitu, že musíme ji najít. Já vám říkám, že ty mě při první prohraný soutěži mě vyvoutujou hned. Mně se vždycky líbí, jak tady ta holka napíše good job guys. A jsem tady jediný kluk, víš co? Je tam hodně toxic lidí. Tak to je v každý minihře, i v každý hře celkově, třeba ve Fortniteu a tak. To je všude. Team Swap? Počkej, oni se mění týmy? Nebo? Musí to 8... Kam oni neberou ty vlaječky vůbec? Jsem se zasek. Kam já jsem se zasek? Dobrý. Chcete brát ty vlaječky? Tak. Nice, vyhráli jsme. Zanzur. Dahmaru won competition. My jsme prohráli, tak to jsem out podle mě. Jediný, že by vyhlasovali Florise tady. Teď jsem out podle mě. Jo, aha, oni už jsou jenom dva týmy. Jo, takhle, oni už jsou jenom dva týmy, chápu. Kámo, pro koho mám hlasovat, ale? Oni vyhlasují určitě. Potom se spojíte do jednoho, no už aby to bylo, tyjo. Já nevím, pro koho mám hlasovat, ale já myslím, že budu hlasovat pro toho Florise, já ho tam hodím taky asi. Jo, aha, oni se i chodí dívat, ty, co jsou vyvoutovaný. Když budu hlasovat pro Cookie, tak budu jediný, kdo jí hodí hlas. A když to hodím Florisovi, tak jemu to taky možná hodí. Zkusím, no. First vote. LP Varmy. Kaosy se mě dělají! Floris, OK, 2-1. Floris, 2-2. 2-2 je to, kámo. Cookie? To možná se to mě hodí Cookie. Nesmím tam být já. Yes! GG!
Zpátky ve hře! Teď musíme najít imunitu, protože při dalším mě hned vyvoutujou. Máme hledat vlajky teďkon. Jo, takhle, takže můžeme vyvoutovat někoho, koho vezmeme k sobě, jo? Já bych vzal opatíka, kámo, protože ten bude se mnou, aspoň jeden. Já vezmu opatíka. Oni zase vyvolují nějakou holku určitě. Sam, you were chosen, ty krásu Sam. A co tady mám dělat, Doši? Hledat nějaký vlajky, jo? Tady je vlajka. Tam je další vlajka. Kde máme base? Jo, tam nahoru to musím vzít, aha. Dělejte, hledejte, hledejte. Kamo, opatík hledá tady u nás bázi. Máme to! Game point, kamo. Dělej, nesejí Freya. Yes, kamo, teď nebudeme mít voting. A teď musíme najít imunitu, oží. Teď musíme najít imunitu. Tak, bereme lopatu. A jdeme hledat. Teď musíme hledat imunitu. Podle mě bude někde vzadu na tom kameni, protože tady vepředu už jsem to prohledal. Musíme teda najít tu mapu hlavně. Ha! Mapa, kámo! Nice! Lokace. Kam máme imunitu? Jestli najdu teda. To bude někde tady. Tak hoši, máme to. Máme imunitu. A teď oni neví, že mám imunitu, že jo? Nice. Kámo, tak to je mega dobrý. Teď bych potřeboval, aby se zamíchali týmy ještě. Co to znamená teda? To není imunita, jo? Musíš mít vote block. A co to znamená tohle teda? Jo, takhle, to je dobrý docela. Tak, opatíku, jdi doprava, ale! Snad bude tady, kam běž sem? No, dobrý. Chceš přežít jako poslední? Chápu, ale to jsem udělal chytře, ne? Že jsem si takhle udělal to místo. On je přitom má tady ten Sam, podle mě. To já nevím, já jich mám asi méně než tady Davounek. Kamu, ale jako je to vyrovnaný jak blázen, no. Má jich méně Davounek a tady ten jich má taky méně, já budu druhý podle mě. Jasný, já budu druhý, kámo. Takže budu mít imunitu, ne? Já budu mít imunitu podle mě. Yes, kámo, mám imunitu, takže teď mě nemůžu vyvoutovat. Yes. Dva nemůžou být vyvoutovaný. Kam já to ještě vyhraju, za mě bude jenom Survivor. Koho budu voutovat? Já mám jednoho, koho budu voutovat. Teď budeme voutovat už všechny, že jo? Já vím, koho budu voutovat. Karma ti to vrátí. Já vím. Já jim dám, že vyvoutujeme ty chlapy na začátku. Já si to pamatuju. No jo. Tak jdem na to, tohle si užiju, když mám imunitu. Jak to, že už tady není kůký? Já jsem chtěl jí hlasovat. Ona to na mě radši lívnula.
Proč to není Googy? Kao, Googy to radši lívnu, a než abych jí vyhlasoval. Googy to lívla, sakra. Hele, někdo použil Elimination Exit. Opatík. No jasný, Elimination Exit znamená, že nemůžeš dávat vote a nemůžeš být votenutej. Safety Advantage dává Brook. Tak musím Amoru, no. Nedá se nic. Mně se líbí, že to nevyhraje nikdo z toho začátku, co byl se mnou v tom kmenu. První hlas. OK, Kukisku, Brook, ale ten se nepočítá, no jasný. Já jsem viděl, že má tu imunitu v ruce, tak jsem ji ani nehazel. Davounek. Amora, to je můj hlas. Davounek, takže Davounek rip. Bye bye, bro. Aha, kdo vyhraje, tak se vrátí zpátky do hry. Kámo, to je tak promakaný. What? Kámo, kdo vyhraje teďkon tu hru, tak se vrátí zpátky do hry. Jo, takhle já tam udělat pattern, co bude tady, jo? To chápu správně. Michael zpět, a jo, Michael zpět. Safety or advantage. Máme hlasovat, o co se bude hrát, jo? Já potřebuji banán. Tak, flašku. Kámo, to je provokady jak blázen. Kytku potřebujeme. Co je tohle? Rybu. A rybu taky potřebuju. Tak. Chci flašku. Mrý. Tady to mám dát, tak. Kokos, to je kokos tohle, předpokládám. Tak. Tady je flaška. Šlohnu a ten kokos. Flašku taky ještě potřebuji jednu. Kytku potřebuji dvě a kokosy. Už vyhne tu kytku, ne? Nevadí, máme ji tady. Tak, kytky potřebuji dvě a teď potřebuji kokosy. Tak, mám potřebu kokos. Tak. Já potřebuji kytku a kokos a mám to hotový. Beru kytku. Tak. Kytka patří sem. Kokos a mám to ready. Tak. Mám to ready. Vyhrál jsem. Yes, já jsem se vyhrál, kámo. Já jsem insane normálně. Nejlepší, kámo. Aha, tak ne. Someone Corporation. Jo, aha, já jsem vyhrál výhodu. Vote block, aha, aha. Já jsem vyhrál, že někomu můžu zablokovat vote. Takže asi jedině Amora, no, a pak tady zůstane Michael sám a opatík. A já. Tak schválně, Amora. Ty kraso, někdo voutoval mě? Ne, ne, já tady s tím pick balunem. Opatíka někdo dával. Kámo, to je nejlepší, jak se Amora 2. Jako není fér, že vy vidíte vlastně koho hlasuju, no, vy co hrajete se mnou. Protože to bys neměl správně vidět. Amora, GG's.
Sam je sakra dobrý, takže hned jak nebude mít imunitu, tak by bylo dobrý ho vyvoutovat. Aby nemohl vyhrávat jednu imunitu za druhou. Ok, takže máme v bludišti něco najít. Teď mám hledat nějaký itemy. A nic jsem nenašel zatím. Počkej, tady, no ale... Jo takhle, no tak to už jsem měl, já myslel, že mám něco najít v tom bludišti. Aha, no tak to už jsem byl i tam, že jo? Tak to jo, to já jsem nevěděl. Ježiši. No tak teď už to nedám, no. Sam zase vyhrál, kámo. Takže sama nemůžeme hlasovat teď. Typek píše Brok, tak já zkusím, ten ho bude hlasovat taky. Brok dá imunitu. No tak se tam mě nevyhlasovali. Brok, ten se nepočítá. Brok, ten se nepočítá. Brok, ten se nepočítá, ty kokos. Opatík. Opatík. Opatík ryb, chudák. A zase je dobrý, že když si neudělám jakoby nepřátelé, tak mi pak dej hlas, ne, na konci, jestli to funguje jako reálný survivor. Tak mi dej pak na konci hlas, že jo? Že jako abych vyhrál já. Tap the points as they reach the end to stay stray on, co? When you miss one, you will slide down your pole. Já to vůbec nechápu, co mám dělat tady. Poslední čtyři jsme tady. Jo takhle. Kamo, tak to musím jít full focus, ale. Michael Reap. Kamo, ten samý OP, ten to hraje od rána do večera, ne? Ty krása, já jedu takej fokus, Zoši. Ne. Dobrý. O, pozor. Kámo, to nejde. Ale nejhorší, že jsou všichni jinak rychlí, no. Fu fokus, kámo. To nejde. Rip! Kámo, byl jsem takej kousek, abych porazil toho sama. Škoda. Easy, kámo, on je tak toxic. Doufám, že nevyhraje. Ten ho určitě nebude, že jo, Brok toho sama hlasovat. Ty budou hlasovat buď mě, anebo toho Michaela. Teď musíme hlasovat Brook a asi je čas použít tu imunitu. A nebo bysme mohli dát Samovi block vote. Ale počkej, já nemám ty imunity. Oni mi zmizeli. Oni mi zmizeli ty imunity, asi protože už jsme poslední čtyři. No tak to je rejboši. Teď musím dát Brook, no. Přes Sam bude hlasovat mě nebo Michaela a ta Brook taky. Tak doufám, že Michael bude hlasovat Brook. Sama nemůže hlasovat. Proč tam není Brook, kámo? Tak je zalagovaná. Teď nemůže mít imunitu Brok, takže teď když Brok vypadne, tak pak jsme top 3. Ha. Velký špatný.
Budeš ryb? A co když to bude 2-2? Kdo to rozhodne, když to bude 2-2? Na mě nehlasoval ten Michael. Teď byla mi nějakou soutěž, ne? Nebo něco takovýho? Takže teď musím vyhrát. Ok, musím klikat. Když se rozsvítí zelený světlo, ale kde? Yes! Let's go! Go out, Brock! Nice! Jsme top 3 teda. Teď musíme porazit toho sama, no, v té soutěži. Jo, finále je teďko poslední 3. Jo, takhle, takže teď ty, co byli vyvoutovaný, tak budou voutovat pro nás, jo? Takže teď ty, co to dokoukali, tak budou hlasovat. No, takže Brooke ta hlasuje pro sama, to je jasný. Martine, pro mě hlasuj! Opatíku, pro mě, ne že vyhlasujete toho sama. Ne, neexistuje, kam má můj merch. Musím hlasovat pro mě. Kdo má nejvíc bodů, tak vyhrál, podle mě. Poslední vítěz, tak pojď. Lpvarmy. Pojďme. Ukáž? Sam, LP, Varvy and Michael. Bude hlasovat, bude číst vouty teďkon. Kdo pro koho voutoval? První vout? Hlavně ne Sam. Velký špatný. Yes! Pojďme. Yes! Dva vouty pro mě. Final vote, LP Varmy. Let's go! Vyhrál jsem Survival! Legenda, kámo! Nice! Ukaž mi, bude tam jaká animace. Jo, nějaký víc kategorií, aha. To já nejsem ještě vítěz teda. Sam našel nejvíc kategorií, teda nejvíc imunit. Team Competition, tyjo, to nevím, jestli jsem vyhrál já. Sam and LP Varmy, vyhráli jsme stejně. A pojď. Most votes against you, tak to jsem byl já, ne? Ne, Michael, aha. Kao, to je dobrý, to je promakaný jak blázen. Winner Outlaster. LP Varmy, let's go! Nice! Stálo to za to! Yes, nice! Vyhráli jsme! GG! No a to by bylo pro tady to videjko všecko, já doufám, že jste si to užili, že vás ta minihra bavila, mě ta minihra úplně natknula a doufám, že si zahrajeme ještě někdy na streamu. Bohužel ta minihra je brutálně dlouhá, takže i tady to videjko je trošičku delší, ale já doufám, že vám to vadit nebude a doufám, že i tak mi hodíte palec nahoru. Pokud jste tu nový, tak nezapojte odběr, nezapojte zvonec, v popisku máte odkaz na merch, má tam odkaz na Auzu, pokud byste cokoliv přes Auzu objednávali, tak nezapojte ten odkaz dole v popisku, moc jim podpoříte. No a taky je tam dole v popisku Instagram, Discord, tak se tam nezapojte vrknout. Podívejte se na ostatní videjka a vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Čau, čau!